finále a hlavního závodu 8 mužů. Dubej, kde sedí dva lehkovážní a těší na to, co ale nezná se ani kam číslo dvě. A to je moc strojkovaná Hanuže Děvkou, hlavní mladí a svaří. Ty do 23 let řídou na trati číslo 3, to je uprostřed. Se nezdávají, ale vidím, že zatím kvalita je na straně těch nepárových lesodů, ale kdo bude dříve s tímou mnohostem, tak je to trať číslo 4. A to je Lávní, Jaloteší, Ondřej Jatešník, Jiří Tomáš, Miroslav Raštěl, Jakub Hrák, Jan Pilc, Jakub Podrazil, Matyáš Válka, Ondřej Dušek. Tyto hry pelotry se také drží od Slávy Praha, která útočí na další loď Kokly Praha. Krokovaná Davidem Jirkou. Na čtvrtém místě potom to vypadá na společenství ČVK Brno, Lodní sporty Brno, anebo Slavia Praha, tam to bylo velmi těsné. Každopádně vítězem tohoto závodu se stává loď Dukly Praha se startem číslem 8 a to jsou lehkovážní a těžký autos. Ještě jednou legendární kormidelník Jiří Pták, mnohonásobný vítěz primátorek, ovšem nikoli takový rekordman jako Ondřej Dušek, ten tady dámy a pánové, vyhráte po 22. Na to je potřeba, aby jeden kormidelník, když si tu posádku znovu po průletí dě boje, znovu dám do rytmu. Do rytmu, aby se tady dostali do toho optimálního závodního rytmu, protože během toho potřeba se tady tak moc rozhodnout. Oblíku Hajduškovi se to podařilo mistrovsky. Řekněte, vy jste byli dva kormidelníci špičkový v Dukle, zálež Ondřej Hajduška a Nápoli jste kormidelovali. Oba společně byla mezi náma nějaká rivalita, nebo jste spíš byli parťáci a pomáhali jste si? Jak to mezi námi fungovalo?